Thank you.
Tomáši, za sebou! Sám zatím, běž, pošli Vakyho. Pojďte, tady nikdo není na tom bátě, podívej se ty vole. Pojďte, tady nikdo nejde, podívej se, podívej se jeden bát. Jirko, dobře to bylo! Hezký je tam. Ty vole, zase ne. Dobrý. Nech ho, nech ho zpracovat. Vidíš to, Tome, jde ono. To je ono. Hey!
srazili, co s tím uděláte. Dobrý, kvůli,